PS Rock Pardubice. Nabíhá na parket uzavření disko, je to poslední choreografie téhle disciplíny, po které nás čeká show art. Tady bude 7 choreografií připravených bojovat o titul. Choreografie Juicy a PS Rock Pardubice. Let's go! I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away. No, and I won't ever stop cause you know I gotta... Hej, ano. Není to naše hudba, bude číslo, ještě jenom připomenu to 171. Přátelé, mě to přijde všechno stejný, to je pořád tus, člověče, vy to poznáte rozdíl. Já říkám tus, tak jedu, rozumíš, ne? Ano, můžeme, zkusíme to ještě jednou, přátelé, navíc se mi zdálo, že se úplně tak moc netleskalo, tak jak by se na disko slušelo, co? Protože každá choreografie dneska je jenom jednou na tomhle parketu a budeme rádi, když ji oceníte potleskem, pojďme, tohle jsou Rock Pardubice! PS Rock Pardubice. Pomyslej, patří tomuhle týmu, který v čele s tímhle fantastickým medvědem, podívej se.